Oficiální šestrnáct na stupni obtížnosti ZK první dvojice Simona Krejčířová. Fanny 4 Sky Krejčířový. Pětiletá Klisna, která zatím ještě nemá zkušenosti ze soutěží všestrannosti a má na svém kontě jen skokové soutěže na základní stupni obtížnosti. Takhle už jen dva skoky dělí tuto jeskyni od zdárného ukončení její první všestrannosti v její jezdecké kariéře. Přátelé, na trati máme jezdce startovním číslem.